Tak jo. Jo, nic neposlal, ty jsem to nakal. Do zad, ale dva jednou ranou, vole. Až bude dole počítadle, na počítadle, ale musí tam být 77777. Za, co bude za tečkou, to nevadí, ne už. Ne, za tečkou. To už je jedno. Jo, za, jo takhle, ne, tam je čárka, tečka. Když tam bude aspoň na vteřinu, přesně, tak domenit. Pro rekapitulaci, mám od rána dva panáky. Z telefonu. Pokouhaný se přepálil už metelku, vole. Že to je, vole, určitě ten. Přispějte něco. Anís. Ne. Akorát si tam dal lh, jenom aby. A nebo možná jo. Já nevím. Začínám mít podezření. Na na na. Jo, díky Deporexy. Ale co to tak dál, bráko. No, pojďme si říct, to uděláme to tady, ne? No, si říkáš, že panáka, jdeš na to. Aničko, děkujeme a to ve přejeme taky klidné svátky. Jo. Tady. Co to je teda za barvu? Můžeme vidět, jakoby tam můžeš kousit. Hele, co zem? Dej si něco. Viděl jsi někdy zem tady v té části? Viděl jsem. No. Tak protože možná, když se tam bude trochu barvy, tak to bude lepší. Lepší. Ale to prostě... Hanýsku. To nevadí. Nevadí. To nevadí, posílej dál v klidu. Čau. Kde je ten medvěd? Čau. Čau. Mark, který sedí na tom. Na gauči. Kurva. Sávo, vole, do píči neumíš sedět, vole. Zmrde. To zavol z toho. Už tu mám ušnici, jakou má novou. Jo, tady. Hovnaří. Ok, už jí, vole, chtěl ukrást tam, takhle šmejdil. Brácho, půjč mi jenom na tady. On takhle ne, on nenápadně, jakoby jel takhle. Já si asi jenom zkusím, jestli si nekoupím stejnou. Prosím tě, půjč mi zavolat. Já si. Padni, vole. Jirko, vole. Hele, měl. Počkej, ještě. Změnek dojet, my si ne, ty vole. Ty vole. A to teďka to bude hrát on, ty vole. Už jsi to stáhl. Ne. Prosávu. Jak jako prosávu, vole? Pro děti, vole. Hovno, vole. Jsou prachy, vole, nasrat. Pošlete mu to na zpátek. Je tam vidět Tomáš? Vítejme, super. Budeme potřebovat zvuk z televize. Kdo to vypnul? Tome, máme stejnou mikinu. Redken taky dobrá. Pepo, prosím tě, odnes to. Či máš dobrou mikinu? Co je, vole? Vítě to prázdný. Tak to sněs. No a tyhle co? Jak jsem tady přines, abych jenom já. No se mezi kolko, vole. No ty šoféruješ. Proč jenom dvě, víš? Šoféruješ. Proč jak tady v tý? Já jsem s tom myslel, to ještí tady. Roberta, jsme v tom spolu. Kdo objednával to jídlo? Koky. Koky, počtu na číslo účtu, ať jde. Na to udělej nějaký vytvoř na lížek, to co tam zbyde, vyhoď na ten, co budeš tam. Pánové, začínáme. Když dávám za trávu cík mesíčně, je to správně. No jasně. Cože? Ale jestli dáváš za trávu cíkám měsíčně, tak bys měl poslat aspoň... jako aspoň 3,5 na děti. Takhle na a jsou Vánoce, takže aspoň 5 spíš bych řekl, než 3,5. Dobré. No hele, takže... Musíš být připojený na Wi-Fi. Jsem na to, skoro 51. Ty vole, jo, ale takový ty dětský. Musíš být podle mě na tý, ne? Na stejný. Ale stáhněte si tu aplikaci, jak to můžete hrát s náma. Jak se to jmenuje ta aplikace? Knowledge is power. Knowledge. Knowledge. Já jsem kukatu. Ty to máš? Já jsem vybitě, jo. Tak si nabíj telefon. Tak ať ti dá Tomáš zahrát. Takhle, myslím, že od sebe. Ne. Jo. Tomáš. No, liče spolu. Už mi telefon, brácho. Ještě mi to nabízí nějaký World Star. Jasně, vole, to tak budu půjčovat telefon. Já si jenom zahraju. Hovna. Jsem mají na Wi-Fi asi všichni, co? Starý Wi-Fi. Jo. Ale kluky, já jsem ti doporučil si teda tady vědčku. Prosím vás, pro ty, co se ptají, jak dlouho bude trvat dnešní stream bude trvat
Dokud dlouho. Dokud nevybereme milion plus. Takže do února. Použijte tuto aplikaci k ovládání hry. Na svém systému PlayStation 4. Jo, ale no, ale já spíš. To je docela divné. No, ale odklikej to asi. Užijte si rychlou kvízovou bitvu s přáteli. Vyhledávání systému PS4. Funguje to, vole. Bude muset zapnout čtyřku. Zkoušeli jste to? To ne, to musíte tady, vole. No nemusíš se to stáhnout na pětku, vole. Jestli není verze na pětku, no, tak jak je možný, vole? Ty vole, jako, je to možný. Hovno, musí to být to, i na pětku. Hele. No, je tady jenom for PS4. For PS4. Aha, to by nemělo vadit. To by nemělo vůbec vadit, ne? To je divné. Vyhledávání systému PS4. Jak třeba to najde bez PS4? Na síti Wi-Fi nebyla nešlo. Žádná hra. Počkej, ty ji musíš první možná založit. To už je, teď je připojíte se. Jo. A dej nastavení, ještě koukni, co tam je. Wi-Fi hospoda hosta. Zkus Wi-Fi hotspot. No? Pro rekapitulaci. Jo, možná. Dva panáky, dvě piva. Lidi z vesnice už mě pro moji nadvě a dáli, že jsem blázen, čurák Martin Farkáš. Kámo, ty jsi špatný. Jo, Wi-Fi, hele, dej tady, zavři tohle a dej tady tohle. Čurák Martin Farkáš. Nahoře a zkus tam dát na pověrak připojení. A tady je tohle, Wi-Fi hotspot. Zkuste rovnou radši spavovat na systému. No, já už jo, to je rovná pověda. Fakt jo. Zapněte PS4 verzi, tam někdo píše. PS4 verzi? No, jak jako PS4 verzi, vole? Socha svobody, jak jsi to udělal? No, tak mi se na tu no, dej tam to heslo, co děláš? Ale dneska na čem došlo, jestli to svobody, jasný, chápu. Jo, chápu. Ty pičo, očekaj tě. Je trapný s těma hlasama. Proč neděláš nějakým korporátu? A já sdílám vám heslo, vole. Jej. Ty vole, jsi frajer, Jakube, vole. Je to tam. Tak sdílej. Jsi připojený na tu Wi-Fi, no? Ne. Na ten hotspot, musíš se připojit na ten hotspot. Ty vole, my budeme soutěžit kvízový, je to hezky. Zadejte své jméno. Co to je z toho? Cože je vole do píči? Toto? Ty tak dál, bráko. No, nevím jak se sdílí to heslo. Krásné svátky přeji menší než tři. Jak se to dělá tady? Já už to mám. Jo, jo. No. Nějak aha. Ale to gen, gen, to je dobrý základ na neděli, No, zvětšil bych hru trošku na teďka na chvíli aspoň. Musíš se připojit. Ale tady čum. Ne, připoj se normálně na dej Wi-Fi připojení normálně jako na telefonu. Jako na telefonu, jo. A dej tam popaj SPF 549. Hora. Jo, sdílím ti to. Počkej, máš to tam. No nebo můžem dát hru přes no, jako na velkou, na velkou úplně. Pro rekapitulaci. Já jsem za. Dva panáky, dva, asi jo.
Robine, jsem chtěl jít na tvůj koncert v Olomouci, ale chytl jsem sračku jak ďábel. Tak jsem jel domů. Pojď, děky to má taky dneska, Kup. Yes, kámo, v pohodě. Yes, kámo. Občas se to sejde. To píče, já myslím, že dobrý. Čekám na ostatní hráče. Heslo nebylo sdíleno. Taky čekám na ostatní. Co je kurva, vole? To je tam, vole. Já jsem tam chtěl napsat vole, tak jsem si to pojmenoval tak. Já si sebe korka, jo? Cože co? Taky jsem tomu nerozuměl úplně přesně. Vysedli nám to, prosím. To. Ale je. Ta vědomostní. Dělej už hraj, jo. Hraje i Jimmy. Tak vole. Jimmy to bude rozhodovat. A to není pravda, vole. Koukej ty vole. To je. Dík. Tak jedem ty vole, už to tam vole šipej. Tak hraj. Čekáme na ostatní hráče. Teď je tam přechod na 6 hráčů, vole. Hm? Tady mi to píše, čekáme. Čekáme, teď jste start, to napsal start. Podrž to, podrž to. Start, jedem, vole. Jeba. Uj. Hraje to z té televize, ten zvuk. Piči, vole, kurva. No. Tak. Ty vole, to bude za vole. Jo, on mluví i česky, vole. No zem. Jasný. Zajď to, vole, nelezu tolik do majku, no. A hrou na stav. Tam. Jaj. Tak kdo, vole? Tyhle, ty kukujkou, vole. Ty už si to sám hrál vlastně, že jo? Skvělá bomba. Luboš. Luboš. Luboš je Dixon. Pro rekapitulaci mám odrátky televizi. Televize nesmí. Je to tam třeba asi přihulit z telky na jedno. Víš, co to bude? Ty vole, jo, Emo Hasan, vole. To chtěl mít. Hele, to bude jak podle mě zvuk plochy 2. Ale kde je já? A dej, já? No a dej tam to kolečko. Dej zvuk plochy 2. A dej tohle kolečko, ano, a dej vlastnosti. A dej tam, ne LG to, ale dej tam Samsung, no tohle zkus. No, to by mělo být ono. Ani piču. Ani piču, vole! Hele. Myslím tě, zavolejte někdo. Zavolejte Kimu a zeptej se, jak to má stojit. Počkej, tak vole, nehrajeme teda. Hoši, já už to hrajeme, už, to udělá. Už chápu toho kourka, vole. Tak co tam dáme? Historie seta, tak pojďme, vole. Taky musíš vybrat vždycky, jo? Fak jo. Yeah. Co třeba nastavit? Hasane, ty svině. Nehraje nám zvuk z televize nebo z PlayStationu. Čau, počuvaj, nehra nám zvuk z televize. Jo, nahlas. Nebo z PlayStationu. Počkej, tam čau, nahlas. Vacha, už to mám. Nezapomeňte, že čím rychleji mluvíte, to je PlayStation. Tak, mělo by to tam být. Kdo vyhnal Napoleona z Belgie v bitvě u Waterloo v roce 1815? Cože, byla otázka? Super, no, tak hodně vím, vole, něco. Ty to tam máš, ty vole? Já nevím, vole. Já jsem něco... Tak to byli. Já nevím. Hrabě z mokasínů. Počím, to bude dobře, že jo? Dobrý. Jediný, co je UK, znám ty hnusný boty, co na se stupit v piči. A ne, že se budete koukat do chatu, tam budou radit určitě, vole. Nebolím se štej, že ne? Tyž má oček, já jsem žádný smrdový. Protože to dal dřív. Já bych něco sežral, ty asi tyž má ten korexky. Jo. Korexky. Je čas vybrat další dveře lidi.
roku. Ty vole, 19. století to. Jasně, že jo. Jasně. Moderní konflikty jsme měli dát. Pokud někdy uvidíte 19. století, to je v piči. To je silový výběr, to vybereš ten, to, tu svoji kategorii. Francie, vole. Ale můžeš to použít snad jenom jednou nebo dvakrát. Moderní konflikty. A jdem, kurá. A jdem. Moderní konflikty, jo. Taky dobrý, vole. Taky dobrý, to dáme. Jako smážil, to vypadal jsi tak kloutný. Tak jo lidi, jdeme do přesilové hry. To je naprosto skvělá věc, protože vám umožňuje zpomalovat vaše soupeře. Já můžu teda trochu víc, vole. Dej to, dej to, šatelé si hrát. To je kudla, ale raj. Bomblin na očka. Ale takticky. Skvělý výběr přesilových her. Pojďme se podívat, co si hráči vybrali. Okay, to aniž krávnutí. Výborně. A málo bodů, kámo. Hrajeme game. Jste v suchu. Je to dobře, kluci, koukám. Bomby! Letím se Disney. Tak to si říkám smrt, ale to si vyřešíme. Ajajaj. Bomby. A ještě máš ode mě moran. Jo, ty máš kamu. Ledovej. Škoda, že nehráš. Je to tak. Dobrá, pojďme k těm otázkám. 61 vyrostla tato rozdělující zeď. Kde asi, vole? No já to mám kámo zasviněný, vole. No to ne. No Tokio, ne? Vole. Určitě Tokio. To piče, vole, já tam mám bláto na tom. Dobře, ty tak. Tobě se to vůbec rozsvítilo, vole, po těch... Všichni jste odvedli fantastickou práci. Všichni máte pravdu. Té Lubošovi taky něco dejte už, ty vole. Kámo, kdybych věděl, že na to musím klikat rychle. No, dostáváš? Nevím, co je barva, ale na barvu prozradíme, nebo ne? Ne. To nikdo neví. Ne, je to překvapko. OK. Hala. Evropská kurva, politika, to máme všichni rádi. Co se to dal? Většina to věděla stejně. Díky, Jakube. Máte páreček. Dej vole. Jo. Já bych chtěl tenhle párkový oblek. Ne, víte co, já bych chtěl takový ten oblek, jak unáší ty mimozoštění toho člověka. Víš, co myslím? Ne. Ty vole. Jak to je na TikToku, vole? Hele, Koki je tam, jo? Nezapomeňte na Koki, jo? Já jsem mu to vrátil. Co se tím jako děje? Co jsou tyhle silový hry? To vybereš silový výběr. No. Jo, silový hry nebo silový výběr? Teďka to, co to bylo, takový to. Tohle, co jsi vybíral? Tohle znevýhodňování. Znevýhodňuješ to soupeře. Chce ta vole pasovat se od kokého vola. Pak máš vole třeba zmražený ty odpovědi a musíš jít tohle zvoukat. Ty vole, chce ta pasuje. Ty vole, to je pěkně zmrcký, vole. To je ledovej, vole. Ale... Kde tam jsou? Jedeme bomby! Dvojité bomby uvidíš, ho se neteprve. Tenhle kourek. Slávo, sorry, ale zabíjá moc místa. Já se vzpomenu příště. Set bojová. Kde se nachází Pearl Harbor? S tím mám mě. Tak dělej, vole. Super. A už to chápu, ty bomby. Tam jde o tu rychlost. Jedeme! Bomby. Vole, proč nikdo nedal Arizona? No dát ty. Mazáku.
Ale to je dobrý. I po těch paninách to bude. Kolik je milion děleno 50? Máme 51 420. 70 000 donatů. Pojďme se teď přesunout k něčemu trochu jinému. No. Ale pojďte to volat teďka na posílat klidně po pajdách, ale pojďme to zvedat. 160 000 donatů potřebujeme. 50 000. Děláte to pro dobrou věc, je to na děti. Pojďme takovou pětiminutovku, všichni pošlou bader, všichni něco koukají. Easy biz, Deporex, můžeš to zasumovat, každý bader, to nikoho nezabije a uděláte volat dobrý skutek. Jakmile budete mít pravdu. Jo, tady přiřazuješ, bo rozděluješ. Do kategorií. Přiřazuješ. Postavu do seriálu. Snad to neposeru. To je na rychlost taky? No jasný. Začneme testovat. Ty vole. Ty jsi zase zposral. Píči. Takhle ono tady ještě, takhle robí. Kurva, kurva. Okay. Ty vole. Ne, jste to někdo. Ne, to nechápu do teď, ale děkujeme. Tam jakoby. No vole. Let's get it, vole, fight it. Yes. Kdo je já, vole? Jsem já. Ouzar. Já. O tomu jo? Yes. Ty vole, pojďte. Svět ve válce. No, to jest. Bom, more. Já jsem za námořník. Víc 50 námořníky. Tomášku, tak pojď hajkovat chat, ať posílej. Tomášku? Podal bys mi prosím tě yes, ty vole, jednu limonádu, Pellegrinko, grepový, prosím. Jo? Bomba, děkujeme. Jestli mi podáš prosím tě Pellegrino to, grepový. Dám nějaké moc napřed. Tam taky někdo něco. Máš to tam, už vole. Máš, neboj. Dostal jsi. To je smrt, vole. Jo, tak pošli dvojku, vole. 66, dobrý. Je, ale zelenou. Je zelenou. Ale normálně teplou, když vlezeš do toho odráka. Tak dík. Bylo to zdarma. Smrde. Prima. Pouzara koky bez fúhony, vole, to se mi hodí. Kámo, ne, jak jsem pasoval, vole, od koky a od... Hoši, co jste to dali za ten ty vole? Určitě vím. Ty vole. Mhm. Píče, jsem se to nestihl přečíst, vole. Co jsem zmáčkal, nemám to přečtení. No tak nevím, jestli jsem odpověděl správně. Jo. Já jsem ten price to asi nebylo, kámo. Já jsem kámo to nestihl přečíst, vole, já jsem jenom viděl... Píče, jo, vole, kurva. No! Jaj. Píče, vole. Jebat mě, satan, more. Nestihl jsem přečíst, jste zmrdě. Protože jsem tady vybíral pajde, vole. Já chci zpátky, do jeskyně. Já chci zpátky svoji otázku. Zajímalo by mě, kam se vydáme příště. 2012, Zoši, ty vole. Koky, můžeš koněk chatu, vole. Ty pičo, to pomelo je úplně nejlepší. Teď
2012, ty vole. No jasně, že jo, vole. Čum, čum, ty pičo. Tam bude... Protože zbytek nikdo neměl ani přečíst. Nedáš si mýsilový výběr? Nedám, nedám, nemám už, vole. Čum, tam bude otázka, kdo natočil Izotyp. Natočil co? Izotyp. To vyšlo 2012. Já myslím, že jo, nebo 2013. No, vole, dobrý, kolik tam máme už toho sečtení? Já nevím, už jen natravujte, teď jsem promrdel menlo. 52287, 52287. Dobrý, vole. Ty vole, chci to bez toho. Sexy štírek, stačí prohrát jedno kolo a všichni na toho mrdne. Ty máš tady zpátky svoje. Enterprise, ne? Vole. Ty jsi hodně ujel, vole, na Star Treku. Ale Enterprise taky bylo něco. Ale Enterprise. No, já jsme trojku právě, Hasan. Čum. Já jsem dal nějaký večírek, vole. Já jsem taky dal ten večírek, vole. To zvojná svojí body. Co? Co to kurva? Jirka dal svařovat, co jste vědět? Já jsem dal hadí. Ty pičo, co? 4649. Frajer je tam už prostě za 20, vole, dobře, vole. Tam boler, frajer, vole. Frajer. Ten je jako hovno. Yes. Škoda, že Jirka nedal svařovací. To jsem dal já, teda koky, sorry. Jo. Ty hraj za ně. Ty jsi svařovací, vole. Jo, oni nevidějí body, no. Hm. Body, no. Jo, nevidíte. Že je posunutá ta... Že tam je ten rám skurvenej. Ne, musím to tady můžeš, můžeš zmenšit. Můžeš trošku zmenšit tu, vidíš, ona, má, ona je v přesahu. Tak to udělí za něm, vole. Tohle no. Ne. Tak to ne. Tohle možná. To? Možná. Roberto se tam ještě nevětli. Ale víš, jak to zjistíš? Tam, jak máš zdroje, tak ve zdroji. Nemůžu si zdržovat zdraju. Tu dělá někdo, kdo nehraje. Dejvové! Šťastné losování dám. Dejvové. Tak to ne. Počkej, to zkusím. Dejvové. Do píči, ty seš zmrt. Vole, jak rychle to kurva stičnu, vole. Stalo, vole. Pro rekapitulaci. Jirko, hrajem. Nevím, jestli jsi tam nepomrdal jenom. Tak co jedem, vole, vsadit. Co byla televize teda, jo? Aspoň to bude napínavější pro, pak pro vás, doma nejvíc budu. Jedeme! Bomby! Já jdu šikanovat ty, co mají nejvíc, kámo, protože to není prdel. Jasně, tak jsem dělá, vole. Jasně, já jsem naložil, bro. Sorry, bro. Sorry, bro. Přesně je, vole. Menší než tři. Posílám tím. Menší než celý, vole. To by je taky Vojtěchů. A jedem. Cože? Jo, vole. Kurva, vole. Smrti jste mi to zapláceli srdčko. Nic. Máme tady osadě. Námořní vyšetřovací. Ty vole, vsadil jsem si na vlčka, vole. Ty zmrdé, vole. Já jsem si taky vsadil. Takže máte víc bodů, když jste zamrdaný hovnama, vole. Ty vole, cítě, jak má nějak moc bodů. Chcete tedy šteďka tohle kolo? Jak to, že mám tak málo bodů, vole? Když se taky ho, vole. Když hraj za ním, vole. Ale už se to znamená. Gujel, no, ty jdeš cita, vole, na tebe nehážu takový hovna, že tě bude zlé, more. Musíme ho trošku... Musíme ho trošku toho zbrzdit, ty vole. Ne, ještě ne.